zhodnocení utkání. Samozřejmě za bod jsme spokojení podle toho, jak se vyvíjel ten zápas, protože uhelky měly v první poločas hodně šancí. Brankář nás hodně podržel, takže první poločas klidně jsme mohli prohrávat o dva, o tři góly. Naštěstí prvního góla jsme dali my, soupeř dotáhne teda v prvním poločase a druhý poločas už byl takový vyrovnanější než první, ale furt měl soupeř si myslím víc jakoby ze hry a pak už se to vyostřilo víc s faulama a tak a už to nebylo o fotbale, ale za bod jsme rádi. Tak já myslím, že jsme dva body ztratili, protože jsme si vypracovali víc brankových příležitostí, soupeř v podstatě výjima gólu, který jsme mu darovali po naší chybě, neměl vůbec nic a dva body je ztráta. Tak já myslím, že to bylo hodně bojovné utkání, vyrovnané utkání, myslím, že ta remíza tomu sluší. Na počet šancí si myslím, že Uhelky byly lepší, ale to spíš díky standardním situacím, protože tam mají vysoký hráče, tak je těžké uhlídat, ale šance ze hry to bylo asi hodně vyrovnaný, takže ta remíza je zasloužená a pro nás teď v té naší situaci je každý bod zlatý. Tak když to zhodnotím, tak pro nás jednoznačně ztráta, protože jsme tady chtěli naplno bodovat. Bohužel jsme nebodovali, myslím si, že jsme měli navíc, ale myslím si, že tomu chybělo něco, jako je bojovnost, prostě my nejdeme do té finálové přihrávky naplno, co nás trápí už delší dobu a bohužel se nedokážeme prosadit. Tak s Uhelkama je to vždycky derby, jsou kousek od nás, je to z té stejné části Prahy, máme tam spoustu kamarádů i bývalých hráče, takže pro nás to určitě derby je a ten zápas užíváme víc, myslím, že přišlo i docela dost lidí, takže pro nás bylo to lepší. Tak derby, říkal nám už trenér v kabině, že to je takový malý derby, já to beru jako každý jiný zápas a šel jsem, no, myslím si, že jsme všichni šli do toho naplno, bohužel ne. Tak nás se ptal předseda před pár týdny, jestli chceme hrát v pátek, aby se měli volný prodloužený víkend, čili jsme to přivítali. Já jsem třeba přišel z práce půl hodiny před výkopem, je to samozřejmě těžší trošku s tou prací, ale jsme rádi, že máme prodloužený víkend volný a že si to můžeme užít, takže jsme to vítali. No tak přišel jsem s tím já, protože si myslím, že to je amatérská soutěž, je prodloužený víkend a myslím, že máme tady dost ženatých hráčů i hráčů, kteří mají rodiny a můžou si ten víkend zpříjemnit a prodloužit. No, trošku jsme to s klukama honili, i kluci přišli pozdě, co máme vždycky sraz hodinu až čtvrt hodinu a půl před zápasem, tak teď se nám to bohužel nepovedlo, ale šlo asi jenom o tři hráče, takže většina se uvolnila, takže v pořádku. O, myslím, že my se tak scházíme tak většinou kolem 12-13 lidí každý zápas, takže my jsme byli jako v pohodě, takže... Tak jako samozřejmě na tu záchranu přemýšlíme, ale že bychom byli nějak kvůli tomu pod dekou, to úplně ne, spíš bojujeme s tím, že nás je málo nás trénuje a není úplně dobrá ta morálka, tak to nás trápí mnohem víc, že si to tolik neužíváme ani ten tréninkový týden. A jako samozřejmě víme, že můžeme se stoupit, o to víc bojujeme, ale že bychom byli přímo pod dekou, počítali body, to ne. Já věřím tomu furt, že máme kádr takový, aby jsme se šoupli až na nějaký, já nevím, 4., 5. místo ještě od spoda a byli v klidu, no. Tak uvidíme, jak to všechno dopadne, no. Tak bohužel máme těžší los, ale já věřím pevně, že zabojujeme a ukážeme ke konci sezóny, že do té top trojky patříme. Tak těžký to je, ta soutěž je dlouhá, ono jakýkoliv umístění nahoře je dobrý a doufám, že se nám to podaří a byla by to celkem úspěšná sezóna.